Ku Jumpessa. His name is Emil Zatopek. Yes. Emil Zatopek. My friend! Rankark! Yes, I have the greatest respect for your sporting traditions here. Zrzavý Zátopek Weber. Hlavu nesmíš tolik zaklánět, nesmíš brát po patách, ale po špičkách. Ty běžíš jak sloní mládě. A šumčum zaplešel, ne? Tak bych tě naslušela víc vám. Tak mi dej dash, vyhraju já. Narodili jsme se ve stejný rok a ve stejný den? To není možné. To bude zřejmě osud. Tak já poběžím. Proč chcou, abys tam fotil? Potřebujeme spolehlivé informace. Do kolika prdelí jsi musel vlíst? Ty a ta tvoje svině! Ty seš teda najzl! Tak dost! Já chci vždy vyhrát. Zúčastňovat se mohou ty za mnou. Předbíhá skupinu závodníků, je už pátý. Já jim na tu olympiádu seru, Emile. Každý je zodpovědný za svědčiny na dnešku. Ne, to ano, ale malečky ne! Ne, mě, plešou, ne! Není důležité vyhrát, ale zúčastnit se. Je to tady na olympijský stadion v Helsinkách a jako první číslo 903 československý reprezentant, štátní kapitán Emil Zátopek. Zátopek nádherně finišuje, finální rovinka. Je to tady, Zátopek vítězí! Když nemůžeš, tak přidej, ne?